Krásný den a vás všechny zdravím u nového vlogu. Přeju vám krásný pondělí. U nás je dneska taky pondělí a to je většinou den, kdy vydávám vlog. Téměř pravidelně, takže dneska, když jsem se o hodinku zdržela, tak jsem měla takových zpráv, kde je vlog. Tak se nezlobte, občas se to takhle stane. Já jsem totiž včera přijela domů pozdě, dala jsem ten vlog jako renderovat, pak nahrávat na YouTube, všechno jsem to tam připravila a docela dlouho se to zpracovávalo a během toho, co se to zpracovávalo, jsem usla a nezvládla jsem už tam připravit to na zveřejnění na 6. Takže jsem to pak zveřejnila až 7, když jsem se probudila, ale asi se nic hroznýho nestalo a vy jste to zvládli. Já se teďka jdu dát šťávu, co jsem si udělala, je v ní řepa, granátový jabko a normální jabko, aby to bylo takový trošku sladší. Už jsem to chutnala, je to moc dobrý. Jen bacha s tím granátovým jabkem, já jsem měla světlou mikinu, úplně jsem se tam nahodila asi 30 prostě kapiček a i půlku kuchyně, takže jsem si říkala, jestli mi to za to stálo, ale jo, že to bude super. E-maily zodpovězený, týden naplánovaný, balíčky pro zásilkovnu jsou připravený, myčka, pračka. Zbytek práce už jsem zvládla z mobilu, tak jsem se tady uvelbla na gauči, protože tady krásně svítí sluníčko. Je tam dneska teda nádherný den. A půjdu se pustit do nějaký rychlý přípravy obědu, za chvilku přijde Renťa s Nalčou. Byli dneska ve školce, jenom na chvilku, protože tady kousek od našeho bytu pouštěli draky, tak říkali, že už pak nepůjdou jako tam a zpátky a že tam ty draky s nima pustí a přijdou domů na oběd. Takže to bylo asi super. Mně přišlo, že dneska ani nefouklo, tak jsem si říkala, jestli jim to vůbec půjde. Ale asi tam na kopci toho větru bylo víc, tak doufám, že půjdeme pak nějaký odpoledne i spolu a Nalča nám řekne, jak se jí to líbilo. K obědu dneska žádný velký recept, ale bude rajčatová omáčka, špagety, tofu. A tady to je taková ta posypka, jak už jsem jí párkrát ukazovala. Konopný semínka, mandle, pekany, většinou prostě všechny možné ořechy, co doma mám, nějaký mix. I pára tam dává, lahůdkový droždí a sůl. A chutná to úplně skvěle takhle na různých špagetách, salátu, na rýži a tak. Takže asi vám nemusím ukazovat, jak tohle vařím, uděláme kouzlo. Hotovo. Už tady není takový ticho, jako bylo. Hele, Neli, už tady mám pro tebe mističku. Právě dotočila video o sladkostech do adventního kalendáře. No a říkala jsem si, že využiju toho, že jsem se dala trošku dohromady. A dávám tady jeden takový tip na dárek, nebo to nemusí být na dárek, ale pro vás. Já jsem to totiž zase spojila s Empik Foto, jako už po několikátý, a vytvořila jsem Nalče novou fotoknihu. Já vždycky před Vánocema sednu, dám to dohromady a vytvořím jí fotoknihu. Tady má z loňska, předloňská a tady, když byla miminko, pak až bude trošku větší, tak třeba už nebudeme dělat za každý rok. Ale teďka těch fotek bylo spoustu z různých výletů a ještě furt se docela jako mění, takže těch fotek je hodně. A funguje to tak, že si do programu nahrajete vaše fotky a pak je různě tam umístíte. Já mám takové jako pravidlo, že si každý měsíc ty fotky dávám do složky, takže to pak po těch měsících dávám dohromady. Takže tady je třeba březen, tady jsou pak různý ty fotky z března, nebo když jsme třeba byli někde na výletě, tak tam píšu i kde jsme byli, kdybychom si už pak nemohli za pár let vzpomenout. A je to krásná podle mě vzpomínka, ať už teda pro někoho jako dárek, anebo i pro vás samotný, protože já mám vždycky strach, že se prostě něco stane a rozbije se disk, počítač, ztratí telefon a třeba člověk přijde o spoustu těch fotek a až bude Nalča ještě větší nebo dospělá, tak si myslím, že se je bude prohlížet možná ještě s větší chutí než teď, i když už teď je teda má hrozně ráda ty alba a prohlíží si je ráda. A ještě jsem natiskla takovýhle retro fotky, nebo no to jsou normální fotky, ale v takovémhle formátu, protože se mi to líbí a víte, že máme tamhle už jako na stěně, takže nějaký protřídím, nějaký tam přidám, nějaký si dám do pracovny na nástěnku, stejně jako další věci, abych se tam teda trošku ještě zútulnila. A nějaký jsem nechala vtisnout i dvakrát, abych třeba babičkám dala, takže to mi přijde super. No a nejlepší, že pro vás mám i slevu a to 45% na tuhle fotoknihu, anebo ty fotky, co jsem si vybrala já. Takže já mám ty kódy a jak to platí, napíšu dolů. No a kdybyste chtěli cokoliv jiného od Empik Foto,
tak na to mám pro vás jako na 20% slovu. Takže věřím, že třeba využijete, jestli vám to bude teďka hodit. A kdybyste cokoliv potřebovali poradit nebo se ohledně toho zeptat, tak mi určitě dejte vědět. A vzhůru do tvoření. Pokud ty fotky nemáte probraný, tak se do toho puste co nejdřív, protože to zabere toho času nejvíc, pak samotná ta tvorba, to už je otázka jednoho večera, záleží, jak moc se s tím budete chtít hrát. Ten slevový kód platí do konce listopadu a to je asi všechno, co jsem vám teďka potřeba říct, snad jsem na nic nezapomněla. Já to tady jdu trošku zbalit. Dneska tím, že právě Nelča je ve školce a zítra bude doma a pak už taky bude doma, tak chci dneska využít všechno možné, co potřebuji takhle namluvit a bude u toho ticho a nebudu muset nikoho prosit, aby se někdo zavíral. Takže jdu pokračovat v práci a uvidíme se zase za chvilku třeba u nějakého jídla nebo něčeho. Tady máme tu naší nástěnku, trošku prořídla, no čas toho občas něco odnese. A já mám těch kolíčků ještě víc, takže právě to dneska, až třeba odpoledne přijde, když bude mít chuť, tak bychom to mohli nějak zahustit ještě nějakýma fotkama, které jsou aktuální z tohohle roku. A postupně se tady začínám zaplňovat i tu svoji nástěnku. Mám ještě jednu pak síť, takže jsem přemýšlela se taky tady ještě někde nevyužijem, že je tady spousta holých zdí a že bych si sem ještě nějaký fotky nakolíčkovala. Já jsem už úplně vymluvená, v mi odchází hlas, kolik jsem toho nažvanila. Nicméně zapomněla jsem vám natočit oběd, měla jsem takovou bowl s hráškem, rýží, tempehem, zeleninou, humusem, avokádem, prostě všechno takový to, jako dnes znáte, tak vám ukazuju ještě aspoň desert, který si dodá, to jsou ty koule, které jsem dělala v minulém videu a myslím, že tenhle týden bude i recept na Instagramu. Já už mám hotovou všechnu práci, co jsem potřebovala. Ano. Ta avokádo už je doma. Mami, ta avokádo už je skvělý na takovýho to ježíčka, jak jde s mangem. No a víš co, právě jsem chtěla říct, že čeká v ledničce, kdyby jsi měla chuť, tak tam čeká mango. Mango. A nejde se musíš jít umýt, což ještě celá špinavá ze školky. Bylo to dneska dobrý? Ňam, ňam. Ale ve školce jsi to bylo dobrý. Ňam, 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 ňam. Sraničky, furt sraničky, celý táta. Začali jsme s Nelinkou vybírat fotky, které by mohly jít na nástěnku a vzpomněli jsme se, že taky máme takovou výletní kroniku, do které jsme se taky nějaký fotky vybrali, aby jsme se tam mohli nalepit. Teď jsme dodělali tady první dvou stranu a jdeme pokračovat dál. Tady máme výlet v Praze, takže zase nějaký fotky, nějaký diplomy a jízdenky a tak se to tak všechno jsme během toho roku schovávali, tak to jdeme zkompletovat. Jak se ti to líbí, koťátko? Hodně líbí. Chceš to ještě vybarvit? Tak se to přesuň blíž a klidně ty obrázky ještě dobarvi, jo? Dobré ráno, u nás začíná vznikat velkovýroba. Začínám pečením chlebíku a taťka se taky přál, tak dneska ráno dva, tak doufám, že oba budou skvělý. Chtěla jsem vám jenom ukázat, jaký rozdíl udělá jenom tvar ošatky. Tohle byla taková ta víc kulatější a tohle ta víc podlouhlá. Tohle se mi teda povedlo i takhle krásně nakrojit, že udělal ucho. Dneska máme k snídani kaši ovesnou, ale zkusila jsem to udělat trošku jinak. Ty vločky už jsem namočila včera. Oni totiž docela rychle fermentují, můžete tam vidět různý ty bublinky. A čekala jsem trošku, jaký to bude, moc jsem si od toho jako neslibovala, ale je to úplně výborný. Tak já to jdu nějak nazdobit a rovnou i nafotit ještě s ovocem a tak. A abych vám brzo mohla přidat recept, protože je to skvělý. Samozřejmě díky tomu jsou ty vločky líp stravitelné, že byly už namočený od včerejšího večera a je to úplná bomba. Já už jsem se tady připravila setup na natáčení videoreceptu a jdu natočit dva prosincový videorecepty tady na YouTube, co pak najdete. Nebude to žádný cukrový, jedno jsem vlastně připravila na konec listopadu, tak jsem si říkala, že ten prosinec nechám trošku jinak a mám v plánu dělat takovou kynutou vánoční hvězdu, takže je taková jako obdoba Vánočky a tím, že to bude s nějakou náplní a bude to vypadat hezky, tak by vás to mohlo bavit. A pak mám v plánu udělat takový tři varianty na humus, který můžete použít třeba na nějaký jednohubky i třeba na Silvestra. Takže to je náplň mýho dnešního dne, že jste si všimli, tak já jsem jeden den úplně přeskočila. Já jsem původně tohle měla v plánu dělat včera. Byl státní svátek a my jsme se tak hezky probudili a byla tady taková atmosféra, že jsme si ten den užili úplně jako offline a spolu a nic jsem nedělala, jako nebo
pracovního. Uklidili jsme si, hráli jsme si s Nelčou a bylo to úplně super, takže jsem teďka plná síly zase zapustit do toho. Už se to tady rýsuje. Tamhle už fotím hvězdu a jdu se najíst, respektive asi ta hvězda počká, protože už mám fakt hlad. A jsou to ty humusy, i takhle jsem vám natočila, jak to jednoduše a hezky třeba trošku jinak na ten Silvestr nebo Vánoce naservírovat. Tak doufám, že se vám to bude líbit a já se jdu dát. Využila jsem poslední zbytky světla. Můžete vidět, že jsou 3 hodiny a je tady úplná tma, takže jdu tady uklidit ten nepořádek a pak už asi přijde Renďa s Nalčou. A čeká nás tady zbytek té skořicové hvězdy. Já jsem to porozdala po mamce a po tačkovi, aby jsme ji nejedli celou. Tak doufám, že Renďa nebude naštvaný, že jsem nám toho nechala jenom kousek, protože on tyhle ty věci má strašně rád. Když taky Renďa ji upeču znova. My jsme teďka s Megankou ještě byli na chvíli vyvětrat. A až přijde noč, tak jsme domluveni, že budeme vytáhat poslední mrkev ze záhonku. Ale nevím, jestli do té doby nebude úplná tma a jak máme zahradu do zahrad jiných a tak tam není žádná lampa, takže bychom na to neviděli, tak uvidím, za jak dlouho přijde. A já se do toho pustit do toho nepořádku, musím říct, že uklid je vždycky po focení to nejhorší a to už jsem uklidila kuchyně, mám tak půlku za sebou. Nakonec jsem vyrazila sama, protože měla strach fakt, že bude velká tma. A jsou krásné ty mrkvičky, jsou menší než ty úplně první, tady na vrchu je pár větších, ale stejně to je boží, až jsem tam teda nechala se 2 řádky, aby jsme příště mohli s Nalčou, když jsem jí to slíbila. My jsme s Nalčou byli na józe, takže zase děláme takový holčičí den, jdem nakupovat, viď, jídlo. A co ještě chceš koupit dneska? Vánoční ozdoby. No, Nalča chce hrozně nějakou vánoční ozdobu, tak se jdem koknout do Jisku, jestli tam nemá něco hezkého. Já jsem si tam vyhlídla nějaký rámečky na obrázky a taky nás. Kdo nás ještě dneska čeká v Náchodě? Když jsme domluveni, že se stavíme. Babička s dědou. Za babičkou a za dědou, takže my máme dneska s Nalčou hezký program. Nalča spí a já se jdu zamasat. No a neřekla jsem vám ještě, že na balíčku tenhle týden probíhá 20% slava na všechno. Takže pokud potřebujete doplnit nějaký zásoby oříškových másel nebo oříšku na vánoční pečení, tak je teďka ta ideální příležitost. Krásné dobré ráno, dneska s ovesnou, tady nějaký ovoce, čokoládka, vevnitř ovesní vločky, sojový mlíko, protein a mletý lněný semínka. Máme dneska sobotu a vy můžete hrát soutěž Kde je Nalča? A jsme dneska s Nalčou doma sami, tak jsme říkali, že dopoledne uklidíme, ať to máme skrku. Už jsem všechno tak nějak jako odnosila na svoje místa, ale ještě jdu mít kuchyň, koupelnu. Žádný větší úklid před Vánoci už neplánu, já to moc nehrotím. Je pravda, že teda před 14 dny jsem umyla okna, protože jak do nich svítilo sluníčko, tak byly hrozný. A minulý den jsme možná udělali trošku jako větší úklid a zbavili jsme se nějakých věcí, které nám doma ležej a nikdo je nepoužívá. Ale jinak tak jenom standardně, aby se nám tady dobře žilo. Takže co, Nelly, jdem na to? Jo. No, čeho má zlík, no, srandistko. Ještě, že mám takovou malou pomocnici. Mám ještě něco udělám, jo? Ještě něco, ještě to není hotový. Já myslím, že tyhle ty špagetky už mám k obědu. Ještě dále něco je, vidíš? Aha. A to vám si taky udělám. Tak jo, tak mi dodělej jídlo a já ti udělám zase jídlo tady. Vařím dneska k obědu řepovku, řepový krém, mám tady předvařenou řepu, brambory, tady už cibuli, česnek, vývar, kokosový mlíko. Je to takový super jednoduchý a Nalča má moc ráda ty polívky. A polívka by já dobila. Aha, kolikrát jsi přidala? Myslím, že třikrát. Takže to bylo asi opravdu dobrá. A co jdeme teďka dělat? Jde to špatně říct, viď? Štrůdl. Máme tady už nastrouhaný jablíčka a Nalča tady k tomu teďka chce přidat. No, nasypej, co potřebujeme. Nevím, jestli všechny, ale jo, tak jo. Rozinky. A teď? Dobrý. No, skořici tam přidáme. Lžíci cukru, tak tu lžíci tam nech, touto pak zamícháme a ještě trošku oříšku. Klidně je takhle mezi prstíkama zlom na trošičku menší kousky, jo? Teď to pořádně celý promícháme a ochutnáš, jestli je to dobrý, jo? Jo, jestli to je dost. Vezmu těsto máme kupovaný, to jsme si dneska hodně ulehčili. Máme však nikdy. Můžeš.
Dáme doprostřed takhle trošku, klidně takhle opravdu doprostřed, trošku vloček, oni když jsou ty jabka přece jen ještě hodně šťavnatý, i když my je teda máme vymačkaný od té šťávy, tak ono to tam není cítit ty vločky, ale dobře to nasaje. Tak. A teďka navrch dáme tohle. Taky do toho prostředku můžeš, jo? Hotová, mami. To dej skoro všechno, tam musí být hodně náplně. Proč? No, dej ještě víc. No, takhle by to bylo hrozně suchý. No, ještě tam 3D, já to tam tak trošku uplácáme rukama, víš? Docela jsme to předspali, tak doufáme, že nám to z toho nevyteče. Teď to těsto, víš, takhle přetáhneme z obou stran a dáme to píct. Já to udělám, já zkusím. No, tak pojď to se mnou zkusit. Ještě ho potřeme, aby se trošku lesknul vodou s jablečným octem a dáme do trouby. Tak snad se nám povede, Nelly. Co myslíš? Hodně dobře se nám povede. No a já jsem si říkala, že bychom k tomu mohli poprvé vyzkoušet i tohle. Tuhle tu smetanu nějakou novou od Alpra, která by měla jít vyšlehat takhle úplně do nějakého krému, jako do šlehačky. Tak to by mohlo být k tomu dneska dobrý, tak to zkusíme. Tak jsem zvědavá. Zatím to má takovouhle konzistenci. Určitě to zhoustlo. Možná jsem si myslela, že to bude ještě hustší, ale pak to mám v plánu vyzkoušet třeba i s rozpuštěnou čokoládou do nějakého jako pařížského krému, jak by to fungovalo. A takhle k tomu štrudlu si myslím, že to bude taky super. Nasypeš si tam? Tak co si tam ještě dáš? Ten pošek, nějaký rajčátko a papričku? Dej si taky. Jdeš smajlíka? Jo. Takhle jsi spokojená s pizzou, jo? Jo. Může jít do trouby, tak jo. Nelinka spí, Renďa přijde asi za hodinku, byl dneska pryč, tak se na něj těším. A já se jdu asi pustit trošku do stříhání toho videa, protože zítra už je neděle, tak ať to nedělám úplně na poslední chvíli a v pondělí ho tam najdete. Příští neděle už bude adventní, což mi přijde hustý, jak to zase strašně uteklo. Tak nevím, jestli v tom příštím nebo dalším vlogu už třeba začneme trošku nějakou výzdobu doma tady dělat a ladit se na ty Vánoce. Moc se na ně těším, doufám, že se užijeme tady společně na sítích. Já vám moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa, budu ráda za jakýkoliv komentář a mějte se krásně. Ahoj.